to nějak jde. To jsou dobrý. To teda. Maria, vidíte ten. Jak Liška unesla? Budulínka. Správně. Tak, dejte pánovi kartičky. Co tam máte s jménama? Tráva, vidíš, dole tráva, ale nožička jedna, tak správně, hele nožičky přední, tak, ještě jedna noha, hele, už to skoro máme. Tak hele, ty pojď, ty už jsi sušenku vzal. Čím čaruje pantau? A půjdeme házet na míček, jo? Nebo půjdeme házet... Čím čaruje pantau? Jo, pantau! Tarararara. A hradní město. Tady takhle pojď. Šoupni to do té díly. Tak, a do té volky. No, vidíš to, jak to jde. To ještě... No, vidíš, a ještě jeden. No, vidíš. Tak to. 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 Tak to